Dobrý den, ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Moje jméno je Martin Mikš a v dnešním videu si rozebereme, jak udržitelně si vybrat mobilní telefon, tak aby nám dlouho vydržel, abychom za něho dali co nejméně peněz a zároveň, aby to bylo ekologické a ekonomické. V dnešním videu se tedy podíváme na to, co je důležitý prvek k tomu vybrat si takto telefon. Já prvně rozeberu krátce moje zkušenosti s telefony. Pracuji jako administrátor IT, správce IT ve firmě Starezu, což je vlastně firma, která starají se o brněnská sportoviště. Máme zhruba 300 zaměstnanců i s těmi sezónními a starám se jak o pokladní systémy, tak veškeré firemní zařízení, které se týkají zaměstnanců, to znamená telefony, počítače a jejich komunikace, systémové účty, serverové účty a tak dále. Předtím jsem dělal DevOps administrátora, což s telefony úplně nesouvisí, ale to nevadí, tam ten prvek, který dneska rozeberu ve videu, se také používá. A co tedy spojuje veškeré telefony, když si vybíráme nový telefon? Tak z mého hlediska je docela dost důležité to, že většina lidí si telefon vybírá právě kvůli marketingu a designovým prvkům. To, jak na ně ten telefon působí. Jednak ti lidé mají nějaké požadavky na to, aby ten telefon měl jejich parametry, což znamená nějaký výkon, který většinou je měřitelný například ve frekvenci procesoru, ve velikosti RAM paměti, v úložišti, ale může jít také o kvalitu displeje, rychlosti snímku za sekundu, tedy herce, může jít i o kvalitu fotoaparátu a tak dále. Nebo také o verzi operačního systému nebo build, jaký máme. To se dělí buď to na Android, anebo iOS pod Applem. Android mají pak všechny ostatní značky dnešních telefonů. Ty se ještě dělí dále na čistý Android a ten s nástavbou, což třeba Samsung, Xiaomi, čistý Android používá třeba Google, Pixel. Co je ale důležité říci, že tady to, co jsem tady vyjmenovával, tak není vůbec důležité při výběru telefonu. Mělo by to být až sekundární prvek. Prvně, když si vybíráme telefon, tak bychom si měli stanovit cenu. Měli bychom si stanovit cenu, kolik za telefon chceme dát, jestli 5, 10, 15, 20, 30 tisíc za telefon. A potom je prvek, který většina lidí neví, že existuje, nebo vlastnost, a ta je ve zkratce EOL, tedy End of Life. Existuje ještě zkratka EOS, End of Support. Já v krátkosti vysvětlím rozdíl mezi těmito dvěmi zkratkami. EOS End of Support je ve chvíli, kdy se přestanou vydávat novější verze těch operačních systémů pro to zařízení. Tady například u iOSu nedostanete verzi 17, ale dostanete třeba 16,9, pak 16,9.1, 16,9.2, ale 17 už nedostanete, to je tedy End of Support. Stejně to funguje na Androidu, kdy máte například 13, 14 verzi, 15 už nedostanete, nebo 14 už nedostanete a dostanete v podstatě jenom podverzi, tedy build. No a co tedy spojuje, co je tedy ještě rozdíl s tím End of Life? Tak End of Life je tedy konec životnosti toho zařízení a v tu chvíli bychom ten telefon měli urychleně vyměnit za nový. Je to z toho důvodu, že existují takzvané security updaty, které spadají právě do té doby End of Life, nebo před dobou End of Life. A ty nám odstraňují nebo zachraňují, lépe řečeno, je to taková systémová záplata. Když bych to vysvětlil ve zkratce, máme nějaký vývojářský tým, který vyvíjí operační systém na nějaký telefon, který třeba vyjde příští rok. A s tím telefonem se potom začne, nebo s tou verzí se ten telefon začne prodávat. A vy nějakou dobu garantujete, že ten telefon bude po tu dobu zabezpečený. To znamená, že vám neuniknou vaše osobní údaje, neuniknou vám vaše data, nikdo se do vašeho telefonu nenabourá, nikdo vám nenabourá bankovní účet přes aplikace. To je na další povídání ty aplikace, ale dejme tomu, že se vám nedostane člověk do aplikací, nebude vás nikdo sledovat, těch věcí je spousta. A po tuto dobu ten vývojářský tým ve chvíli, kdy se v databázích objeví nová chyba systémová, tak on by urychleně měl vydat záplatu na tuto chybu a vlastně přidat ji do kdyby aktualizace toho operačního systému. A tady ta aktualizace může vycházet nezávisle na tom, kdy vychází vlastně aktualizace toho čísla toho operačního systému. To znamená, že vám může být aktualizace, že vám tam přidají barvičky, widgety, tyto věci, ale ta verze, která zaplatuje ten systém, by měla přijít co nejdřív. Což znamená, že může přijít dřív, může přijít později, může přijít mezi tím, je to úplně jedno, měla by přijít hned, aby se vám systém byl zabezpečen.
Je to z toho důvodu, že firmě se víc vyplatí poskytnout nějakou pevnou dobu, kdy to zařízení bude podporováno, než potom řešit poškození jména právě na základě toho, že třeba ze 100 000 zařízeních polovina byla napadena nebo unikly data a podobně. To poškodí jméno té značky a lidé to potom nechtějí kupovat. Marketing v tomhle má velké slovo. A samozřejmě někdy to může být emočně přehnanější, média si to můžou přebrat po svém, lidé si to můžou přebrat po svém, když tomu nerozumí. Ale důležité je neudělat tu chybu, protože je to furt levnější, než se vypořádávat s tak masivním negativním marketingem. A vždycky to tak je. Potom tedy máme tento end of life datum. Ve chvíli, kdy si vyhledáme na internetu datum, nebo napíšeme si například název našeho zařízení, napíšeme si za to end of life, měli bychom dohledat na internetu, kdy končí poslední security updaty, tedy zabezpečení systémové záplaty. Tyto zabezpečení potom tedy jsou zabezpečovány po tu dobu. Ve chvíli, kdy skončí, tak bychom měli telefon vyměnit. Takže ve chvíli, kdy máme namyšleno, kolik chceme za telefon utratit, máme namyšleno, jaký telefon si chceme koupit, vyhledáme si u něho, kdy má end of life. Většinou to u těch telefonů je ještě předtím, než vyjdou, nebo ve chvíli, kdy vychází. Tyto věci se často nemění, mění se většinou po 3-4 letech. Firmy upravují end of life u svých produktů, protože zvyšuje se cena, snižují se nároky na výrobu a zároveň tedy se prodlužuje nebo zkracuje doba end of life. Takže například, kdybych si chtěl koupit Samsung za 10 000 a věděl bych, že na něho bude systémová podpora, tedy end of life 5 let, tak víme, že těch 10 000 si můžeme vydělit tou dobou. To znamená, že ročně to bude stát 2000 korun, měsíčně potom 2000 děleno 12. A můžeme si spočítat měsíční cenu, takhle si můžeme porovnat ty různé produkty a zjistit, aha, tady ten telefon má jenom 2 roky systémovou podporu a tady ten má 5, tak to se mně vyplatí si koupit spíše ten, který vydrží 5 let, protože měsíční cena toho telefonu bude mnohem nižší, než když 10 000 vydělíme 24 měsíci nebo 2 lety a v podstatě na rok to místo 2000 bude stát 5000. Takže takhle bych já vybíral osobně telefon. Co můžu k tomu dodat za zkušenosti ve firmě, kde se starám zhruba tady je to zhruba 150 telefonů, tak v takovou chvíli vím, jak ty lidé na ty telefony nahlížijou a většinou je vybírají podle vlastních preferencí. Věc, kterou používají nejčastěji na tom telefonu. To znamená, že když je to někdo z marketingu, kdo fotí akce, tak je pro ně nejdůležitější foťák, kapacita. Kdo třeba řeší na ředitelství nejčastěji e-maily a tady tyto firemní záležitosti, potřebuje se dostat do firemních aplikací, tak řeší rychlost Wi-Fi, řeší rychlost toho systému. Například strojníci řeší samozřejmě odolnost a tak dále. Plavčíci odolnost proti chloru a tak dále. Takže tady tyto věci samozřejmě lidi vybírají první. Nepotkal jsem zatím nikoho, kdo by se koukal na dobu podpory toho telefonu. A z toho důvodu mě přijde důležité o tom mluvit, protože když si vybereme telefon, který je co nejlevnější na co nejdelší dobu, tak v tu chvíli, pokud by to dělali všichni, tak to změní samozřejmě tu marketingovou strategii těch firm. V tuto chvíli je to takové, že člověk si koupí telefon, za 2 roky ho vyhodí, způsobí nějakou ekologickou stopu, kupuje hned nový. Je to za mě jednak škoda peněz toho člověka, na druhou stranu je to i škoda přírody, protože pokud by všichni lidi nad tím přemýšleli tak ekologicky a tak udržitelně, tak by to mělo v závěru, dle mého, trošku jiný vliv i na vývoj těch firm a dělali by ty telefony tak, aby vydržely dlouho. Takže to je k mému dnešnímu videu. Můžu vám tady dát ještě odkazy na stránky, které já sleduji. Jedna z nich je endoflife.date. Tam jsou přímo značky telefonů a je u nich napsaný přesně u jakého produktu kdy končí. Když jsem si to prohlížel i u Samsungu, respektive občas to používám i u Samsungu, tak ty, které nakupujeme u nás ve firmě, tak tam většina z nich má end of life, ale některé značky to tam nemají. Takže z toho hlediska je dobré si to například vyhledat normálně na Google. On by to Samsung měl uvádět, ale ne u všech modelů to uvádí, u některých to přestane uvádět podobě toho end of life data. Takže tím bych tady skončil a děkuji vám za pozornost a třeba příště u dalšího videa.